Ahoj, v dnešním videu se podíváme na batoh Stoyrm 40 od firmy Highlander. Batoh Stoyrm 40 má, jak už název napovídá, objem 40 litrů, hmotnost je zhruba 1700 gramů a materiál je 1000 denier nylon. Popis začneme jako vždy na zádech. Ramenní popruhy jsou lehce anatomicky zakřivené, jsou dostatečně polstrované a jsou opatřené z vrchu stabilizačními popruhy, elastickými průvleky na zajištění hadice hydračního systému, plastovými D-kroužky, respektive spíše trojúhelníky, a také neelastickými průvleky. Dále zde máme hrudní popruh, který je odpružený a výškově nastavitelný. A bederní popruh, který je poměrně příjemně polstrovaný, spínaný velkou třeskou, a pokud byste ho nechtěli používat, je možné jej odpojit, protože je zajištěn ke zbytku batohu pomocí dvou přezek a následně je provlečen průchozími bedry batohu. Na celém batohu jsou použity tyto modifikované fastexy, které mají výraznější hmatníky, které nejsou tak utopené v samotném těle třesky. Což může být výhoda i nevýhoda podle toho, zda u vás hrozí to, že by se mohli sepnout třeba o nějakou vegetaci, kterou byste se prodírali, nebo naopak to může pro vás být výhoda, pokud máte třeba silné rukavice a špatně by se vám mačkaly utopené hmatníky třesky. Jak bederní pás, tak ramenní popruhy, tak i samotná záda nejsou pošitá 3D síťovinou. Máme zde pouze jemnější syntetickou tkaninu s tím, že záda jsou polstrovaná po celé ploše, výrazněji pak v těchto dvou svislých pruzích a v bedrech. Je zde zachován kanál pro odlehčení páteře a pro umožnění cirkulace vzduchu. V horní části máme klasické přenášecí madlo a na obou stranách vývody pro hadici hydračního systému. Po stranách dále nalezneme vždy po dvojici kompresních popruhů. Zde můžete vidět, že horní z popruhů jsem použil jako uchycení pro opaskový adaptér na noži Mora. A máme zde také síťované kapsy, třeba pro uložení láhve na vodu. U této větší verze se už do kapsy vejde i litrová láhev tvaru Nalgeny. Ovšem pro větší jistotu bych možná boční kompresní popruh provlékal takto skrz poutko na láhvi, aby se nestalo, že někde vypadne. Stejně tak je možné uložit do boční kapsy i klasickou litrovou čutoru. Vpředu máme dvě odsazené kapsy. Menší horní má vystuženou vnější stranu s pruhem suchého zipu pro vaše velkonášivky či jmenovky. Uzavírání je pomocí dvoucestného zipu. Kapsu je takto možné zcela odklopit a rozměrově se tak akorát dá použít na můj chytrý telefon o výšce zhruba 15 cm a k tomu powerbanku. Eventuálně se můžete umístit například brýle, protože kapsa je podšitá jemným flaušem, takže se vám nepoškrábou skla. Na spodní kapse máme na její čelní straně velký panel suchého zipu pro všechny možné vaše nášivky. Navíc v kombinaci s laserem vyřezávanou modulární vazbou standardu PALS, či chcete-li MOLE, kterou jsem využil na uchycení odpovídající píšťalky od ITV. Na druhé straně mám Grimlock, taktéž od ITV, který drží rychlou opravárenskou sadu na cesty do přírody. Kapsa je uzavíraná dvoucestným zipem. Uvnitř máme poměrně bohatý organizér. Postupně si to projdeme. Jen tak na volno je zde umístěná čokoláda, která nesmí chybět.
Dále zde máme několik přihrádek různé šířky. Ty nejužší jsou na psací potřeby, takže zde mám jednak klasickou lihovku a dále taktické pero od ESP. V další přihrádce jen tak zapíchnutý armádní příbor a v té nejširší ruční svítilna. V další vrstvě v široké přihrádce velký poznámkový blok a na karabince zajištěné klíče. Dále zde máme kapsičku uzavřenou zipem, do té jsem nic neumístil, už mi ty věci došly. A pokud byste tuto část organizéru nechtěli používat, je možné ji celou odpojit, protože je uchycená na suchém zipu. Čili pokud byste měli nějakou vlastní kapsičku se zadní stranou z hrubé části sucháče, můžete ji sem připlácnout na místo této. Proti suchému zipu jsou dvě síťované přihrádky uzavírané kontrastními zipy. Rozměrově úplně v pohodě na tablety na čištění vody a nebo třeba sadu vařiče na tuhý líh. Tolik přední kapsa. Vstup do hlavní komory je řešen také dvoucestným zipem, přičemž jezdce je možné k sobě uzamknout pomocí malého visacího zámku. A co jsem teda ještě nezmínil, tak jezdce jsou opatřené těmito výraznými hmatníky pro snazší manipulaci. Zip, kterým se hlavní komora uzavírá, zasahuje prakticky až ke dnu batohu. Ovšem zasekne se vám nejprve o horní kompresní popruhy, následně o spodní kompresní popruhy, takže pokud chcete zcela rozevřít batoh, je potřeba je rozepnout. A co vše se dovnitř vejde? Tak, mám zde pončo ve vzoru 95. K ponču v odpovídající kamufláži flísová čepice a tady náhradní kaťata. Dále se vešly náhradní ponožky, syntetický cestovní ručník, vešla se i replika kevlarové helmy. V helmě byl schován tento ešus, respektive nerezové pítko od Pathfinderu. A stále bylo dostatek místa na 8-hodinovou potravinovou dávku Imre. A nesmí chybět malá plechová muniční bedna. Vešla by se i středně velká plechová muniční bedna, ovšem pak už se do bočních kapes nevešly láhve. Takže určitá možnost volby podle vašich priorit. Na odklápěcím víku hlavní komory jsou dvě síťované přihrádky, poměrně objemné, opět uzavírané zipy. Použil jsem je primárně pro zdravotnické vybavení, takže v té horní bylo uloženo turniketové škrtidlo, izraelský tlakový obvaz a protože ještě zbylo místo, tak i potravinová dávka dehydratovaného jídla. Ve spodní přihrádce je potom velká lékárnička. A v zádech batohu se nachází polstrovaná přepážka, která nám tvoří přihrádku buď to na notebook, nebo jako je to zde na 3-litrový hydratační vak. Jak můžete vidět, v horní části je možné jej zajistit pomocí pásku se suchým zipem. Pokud byste uvnitř chtěli přenášet raději elektroniku nebo dokumenty, můžete je následně takto zajistit pomocí pásku se sucháčem. A pro možnost organizace vnitřního prostoru zde od výrobce dostanete 5 těchto adaptérů opatřených suchým zipem a laserem vyřezávanými okénky pro připevnění sumek standardu PALS, či tedy MOLE. Samozřejmě můžete použít i organizér z přední kapsy, anebo cokoliv jiného, pakliže je to opatřeno zadní stranou z hrubé části suchého zipu.
po zapnutí všech přezek už nám zbývá pouze pohled na dno batohu, které, jak vidíte, je holé, hladké a není zde žádná kapsička na eventuální pláštěnku. Tolik batoh Storm 40 od firmy Highlander. Díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.